Před nějakou tu dobou už nám samotný Twitter Counter Strikeu líkoval, jak asi budou vypadat nějaký ty nový piny z kolekce 4. No a moc nám jich neukázali a pochybuju, že ve čtvrtý kolekci budou jenom 3. No a teď nám konečně líknuli všechny nový piny ze čtvrtý kolekce. Mám cíl hitom 5000 odběratelů do začátku prázdnin, takže pokud vás takovýhle vrát zajímá, byl bych sem rád, aby si mi s tím pomohli. Takže co se týče modrý rarity, tak tady budeme mít první pin a to je Vertigo pin, následně Hello AK. Třetí tady bude takový rostomilý králiček, který ho můžeme znát z graffiti a bude se to jmenovat Hop. Následně nevím, proč je teda modrý, ale bude to Guardian 4 pin. Poté tady máme fialovou raditu, tady bude PopDog, následně Ancient a v poslední řadě Riptide. Růžová rarita, tady už přistupujeme k těm trošku víc rare itemům. Růžový pin bude padat z operace s pavoučkama a druhý růžový pin bude slogem mapy Dust 2. No a teď k těm brutálním juice room. Máme tady dva. První je slogem mapy Anubis, jakož samozřejmě tady je teď aktuální, a druhý, na který se asi nejvíc lidí těší, včetně mě, Counter Strike ho vlastně sám líknu, tak je to Bospin, který v realitě vypadá moc pěkně.